Tak čo, to je tady Michal a Vítan. Ahoj, ahoj všichni. A vítáme vás u pátého dílu tady z naší série Survivalu a co dnešní díl budeme dělat? Dneska máme na plánu vlastně průzkum nédru, Jo. kdy se půjdeme tamhle podívat, kdy jsme minule tam jenom tak lehce nakouknuli, co tam tak máme. Tak dneska jsme se rozhodli s Michalem se tam jít podívat víc a třeba najít, jestli tam je i nějaká pevnost nebo něco takového. Jo, sakra. To bychom chtěli. Chtěli bychom teda asi určitě nějaký glowstone si přivést domů na zdobení, nějaký ještě kvarce a po případě netherwardy, protože jsme si tam minule nabrali soul sand, tady trošku. Toho nepotřebujeme moc, stačí víte co pár. Máš Tady už je tak nějaký nějaká. bloky? Nemám, ale to si můžu natěžit teď. To se Jo. těží rychle, tak tady natěžím nějakých pár bloků a bude to snad stačit. OK, tak je čas, spouštím stopky, tenhle díl natáčíme hnedka potom předchozím, či máme pořád pátek, 24. srpna, je 5 hodin odpoledne a však tady si prosím tě vytěžíš tady ten glowstone, co tady nade mnou. Jo. Já zatím skočím tamhle pro ten nahoru. Tady je taky docela dost, což se mi líbí. Je nějaký nástroj, co je na to přímo jako dělaný, nebo se to vždycky těží všechno, tady ten glowstone stejně rychle se vším. Tak jako samozřejmě krumpář ale můžeš to klidně brát i rukou, on to vydal se na stejno. Ale zároveň se ti tím ničí nástroje. Jo. Tak tamhle vidím nějaký okraj, tak možná se půjdu podívat tam. Byli bychom určitě rádi, kdyby se nám dneska podařilo najít pevnost nétherovou, protože potom samozřejmě na blaze a čistě jakoby ty blaze využívat jako na farmu, potom na lektvary, protože jsou potřeba. A potom bychom chtěli ještě udělat, že já se půjdu pustit do takový brutální věci a to vyvražďování krav za účelem získání kůže a udělání knihovny, protože v minulém díle se nám vlastně taky jsme rovnou, když už jsme měli ty diamanty a obsidiany, tak jsme vycraftili enchanting table, aby jsme vlastně se dostali na maximální level toho enchantování na tu třicítku. Lapis už máme, tak vlastně bychom mohli i, když budeme mít jeden z nás třicítku, tak se podívat a asi nejvíc by se hodilo, kdyby jsme tam měli nějaký efficience, co? No. Potom na diamanty. Tak, takže já jsem tady těžil, mám skoro 20 taky těch Hele, prášků já tady jsem byly. tady našel, jsou k něčemu ty magma bloky. Můžeš to použít třeba jako past? Že já nevím, jestli to dává damage nebo ne. Dává, ale když držíš shift, tak ne. A když nebudeš držet shift a vozeš na to, tak ti to dá damage. Je to něco jako, Zajímavý. když budeš hoře. Jo. Já tady natěžím ještě nějaký glowstone. Tady porozhlídnu, nejhorší je vždycky, já se vždycky v nédru ztratím a potom nevím, kudy se dostat zpátky, protože jak je to vlastně všude ty bloky stejný, tak prostě úplně jak v bludišti, kde je všechno stejný a vůbec fakt nevím, kam jít. Okay. Jsi šel teďka kam, že jsi mi ztratil? Já jsem tady šel vlastně, tady je taková roklička malá a tam jsem zales právě tady jsou ty magma bloky, tak já je tady naberu třeba. Jo. Jich tady je teda fakt hodně, takže třeba půl staku by mohlo stačit, nebo stak. Jo, to bude bátě stačit. A co právě využít třeba na farmy, že takhle si ty mapy nahituješ. Jakože prostě postavíš spodek mob trapky z tohohle a ono je to nahituje prostě na jednu ránu, nebo jak? No prostě je to nahituje, že tam můžeš třeba udělat, že je tam dovedeš pomocí vody a oni jak potom prostě po jak budou stát damage. Hustý.
Že vlastně díky tomuhle jde udělat i třeba AFK Farma. No právě. Přesně. Pak si vlastně můžeš vybrat, jestli chceš, aby to přežili, nebo aby je to zapalo úplně. A neníčí to itemy, když na to spadnou. To je dobrý, to je dobrý. To je další výhoda. Takže normálně jo, tak já už mám stack a půl, tak to stačí. Jako se třeba dá dělat dobře slime farma. Ty Aha. prostě uděláš toho podlahu a oni jak se tam odtrhá žopry a oni jak se tam naspawnujou, tak je to zabije. Ano. A hopli O. ti to seberou do truhly, takže se ti to ani nespawne, ty věci. Tady jenom rychle zvýším render distance, protože jsem se dostal tady na konec. A jenom abych se porozhlídnul, tak si to dám na maximum a nechám to vyrenderovat, jestli právě tady něco nepřehlížím. OK. A tady těžím glowstone, takže. Tamhle jsou houby, ale nevidím tady žádnou pevnost nebo tak. Ty ještě asi potom ty videa pošleš jako posledně přes ten cloud. Jasně, jo. Okay. Jak dlouho se ti to vlastně uploadovalo posledně? Nějak půl hodinky to nějak tak trvalo, Jo, když jsem to takže... uploadoval. Myslím, No, že... takže to není ani na tak dlouho, no. Aha. A najdím další ty glowstony, ale to jsou tak kutýlávy, takže ty bych asi nechal. Prostě někam běžím teďka. Mám kolik? To už to mám celkem dost, to schválně zkusím udělat bloky, kolik jich bude. Já mám teda 4,5 staku těch glowstoneů. Já mám stack a půl, ale těch bloků. Jo. Jsi říkal, kolik, že máš 4,5 staku? 4,5, takže to jsou 4 staky, ne? Ne. Teď 4 staků uděláš jako by jeden, takže máš No, staka jako něco. jeden stack bloků. Je tamhle láva, tady mám takový lávový jezírko, já bych kráčel přes něj, jenomže nevím. Ale jo, tamhle by to možná šlo, počkejte. A to by to možná půjde. Jo, Já tady jsem tedy. tady zase u lávového moře a nic tu není. Já taky tady mám přece lávový moře, dálce. Rád, jak se člověk, teďka jsem si poslední dobou zvykl hrát s minimapou, a jak to ještě není na 1.13, jak je to nezvyk. Ono. No. Když si pak můžeš udělat nějaký Tam waypointy jsou. a prostě Jasně jít no. čistě na ten point a takhle jdeš a naslepo. Třeba s portálem. Co pěkně glowstone ve stěně, takže ty vezmu určitě. Se hoděj. Nice, glowstone je další máme. A nether pevnost. No, jo. Jo, ale teda v Zkoušet. moři, takže Ne. bude docela problém se tam dostat. Co se stalo? Já jsem kopal prostě skrz horu a prostě v ní byla láva. Nevím, od kdy je v nédru, prostě vždycky tam bylo krom těch lávových jezer, nikde láva většinou nebyla. Nebo tekla ze zhora dolů. Ale já jsem byl třeba 30 bloků nebo 40 bloků nad tím lávovým jezerem, mořem No. a kopu skrz to a najednou prostě tam láva. Možná nějaká kapsa? A přežili nějaký věci nebo jsme všechno? Ne, Všech. to tam schořelo. Škoda, no tak. Tak já jsem si řekl, že zase nějaký ty magma bloky, mám půl staku, tak. To jsem měl ještě tak u sebe. Ten Já jsem krupář měl u se... diamantový si doufám neměl, ne? Jo, to jsem já měl jenom železní nástroje. Já tak dobrý. No nic, no, takže. Kaj, tak ty už teda tak zůstaneš tam nebo Já půjdeš ještě do zůstanu nedru? tady. Já zůstanu tady a jdu na ty krávy. OK. Já zatím zkusím nějak najít cestu k té pevnosti. Jestli to nějak půjde.
Ta pevnost je zrovna tak blbě nad takovým mořem. Velkým mořem a... Au, ty bloky. Ty bloky jsou pěkně nebezpečný, ty krása. Dělat tady mrtě risku v tom netru, ale co se dá dělat? Hej kámo, ta pevnost, jo? To je pěkně nedobytná. Z každé strany je láva prostě. Tak, já tady chci najít nějaký stádo kráv a namnožím je trošku. OK. Pojď. Kobla. Ale dobrý, myslím, že jsem našel nějakou dobrou cestu k té pevnosti, že teďka jsem tady u ní, takže teďka jenom by to chtěl nějak to propojit s portálem. A Fortress. Jo, jaký jsem? Ale si chválně vyskrinu souřadnice. A teďka zkusím nějak najít cestu k portálu zpátky. Zvědavě, jestli se mi to povede, tak vždycky by to myslím měl být nějak tamhle tím směrem. A tak teď mi spadlo jenom maso. Mě spadly dvě. Ty tam množíš nebo zabíjíš rovno? No já je nejdřív namnožím a pak ty velký zabiju. OK. Mám tři. No když lidi, jestli něco slyšíte, tak ta zase nejde sanita. Do na silnici, takže... Nevýhoda, než bydlíte u hlavní silnice. To je tak třikrát, čtyřikrát denně, tak vždycky něco projíždí. No, bude se nám se k tomu portálu dostat, řeknu teda. To teda jo, no. Protože... já už jenom na tom místě, kde jsem byl předtím, tak bych se nedostal k portálu. Jako já zhruba tuším, jakým by to mohlo být směrem, ale jestli to tak je, to nevím. Ale, jsi teďka někde poblíž portálu? Já? No. No jako, že by se na mě portnul? Ne, že by mě řekl akorát souřadnice, to mě stačí. Jaha, tak počkej, tak já jenom tam dojdu. Když jsi prostě vešel do nedru a akorát mě řekl souřadnice. Jasně, jasně. Rozklně krumpáč, ale naštěstí to chce kopat rukou ty bloky. A tady už jsem stejně venku. Tak. Ne, už myslím tam... Vejzám do portálu. OK. Jsem tu a souřadnice. Já 70. Tak... No, x je 70. 71, 71, minus 39. A z je minus 39. Takhle? Jo. Jo, okay. Jo, přesně. Takže se vám jdu správně, nebo jdu na druhou stranu. Ale jo, to správně, akorát, že asi 300 bloků mimo. Takže nějakých 400 bloků je ta pevnost od portálu. Zhruba na x 400. A to bych tak budu markovat těma torčkama tu cestu a... Aha. To kam zmizel ten kůň, sakra. To tamhle. A kuku, vám zase začíná pršet, kaba nějaká pauza asi a už zase začíná. Jej, bacha, tady na mě připravená past. Taková nevýrazná díra, ale kdybych tam spadl, tak jsem na 100% mrtvej. Jako na full damage? Jo, to je asi 50 bloků hluboký. Oh. Ale jako i nevýrazný, akorát dva bloky široký, ale prostě... Tak, protože kdyby jsem si to nevšim, tak jsem mrtvej. A tuhle lávu, tu půjdu stopnout. Takže stavit most přes ní se mi nechce. Takže ji stopnu.
A v ne, já si nepamatuju, jestli jak funguje voda v nedru, tam když položíš vodu, tak se vypaří, ne? A jo, Insta. Ty dobře si představit, kdyby to, kdyby se nevypařila, kolik by bylo obsidianu třeba z těch moří. Právě. Nebylo docela creepy. To by bylo pak úplně temnej hnus, takže pak by všude vlastně už nebylo světlo, ale byly by tam jenom ty vodní, teda ty obsidianový, by z toho byly nová věc, by z toho byly obsidianový jezera No. místo lávových jezer. Tak mám ten krupášť, jo, tak ty červený bloky, ale jo, co se to kupuje rychle, takže. Tak máme jednu knihovničku. Nice. Můžu se ještě rozjedu podívat po krávách někde po okolí. Bych jakoby mohl taky namnožit a zabít pak, ale těch, co jsem tady zabil asi 5 kráv, takže jsem je No. namnožil a pak zabil. Spadly mi z nich jenom prostě tři kůže. Tři knížky a že to je jedna knihovna, no. No, bude to trošku problém, ty s těma kůžema. Máš ještě namnožení věci? Jo, mám ještě 20 vítů. Jsem teď na farmě, ale když tak ještě něco je. Ještě nějaký víty jsou, pak čestce. Okay. Takže už se to až tak taky vracím zpátky, jak potí s tím třeba můžu pomoct. Jo, začíná to pro 16 minut, takže to ještě čas je. Krátěž to, jak tady mám buglit ty textury, některý boky mám prostě úplně takový čáry. Blbý. Ale Nic. kůň, když má damage, tak on se pak dohýluje sám, nebo? Myslím, že se musí nažrat, a to se ani sem jistý. Ale On jedna věc bere jenom na něj damage. funguje určitě. Na healování koní. Kdože? Jedna věc na to, že funguje určitě. Aha. Healing potiony. Zrovna nemáme. Tak, ale už jsem u portálu, nice. Zrovna jsem se chtěl mrknout na souřadnice. Tak je, takže točkal jsem když tak nějak označil cestu k té pevnosti. Aha. Hele, Jo. tady prostě teď taky jsem došel, jo, aha, to udělal vlk. Jsi říkal, jak to, že... Tak, máme cestu k pevnosti označenou. OK, tak já jdu zpátky. Tak, a jsem zpátky, koukám, že bude noc. No, to nevadí. Co, která je nedetruhla tady? Tak ale, že máme staka 41 glowstonů jsem přinesl. Dobrý. Koukám, že už jsou přepálený a i ty věci. Já jsem myslím vyndával. No, ještě Možná. půl staku tady bylo, tak to ještě měla, jsem to vytáhl. Že ještě něco na přepálení máme, nějaký jídlo třeba. Vypadá to, Možná že už něco, asi. něco málo, možná maximálně. Ne, tak to už jsem asi všechno přepálil. No nic, tak kde pak si, že bych jí tak šel pomoct. Já jsem teď daleko, jsem jel na koni. Aha. Jsem na Král světa, tady se rozhlížím, jezdím po lesích, hledám, ale nic tady prostě. Našel pár těch krav tam u nás, ale tady žádný. No nic, já si udělám určitě krupáč jeden. Slepice, prasata jsem potkal. Ale krávy nikde. Žádný právě. Je klasika.
Takže jeden krumpáč. Hop, nice. Co jsem ještě chtěl? Chtěl jsem ještě něco, chtěl jsem... Vůbec tady nahoře. Je tady ten enchant. Ale ještě chybí sklo nahoře. Já jsem na to koukal taky, no. Tak já tam ještě Nebo tam. dodělám. Dobře. Sedm skla to mělo stačit. No i když. Ale já to bude stačit. Ježíš. Dobrý, tak akorát to vyšlo. Jsem teda teď na cestě zpátky tady. Takže už máme okna i nahoře. Vracím přes tu tajgu. Jo? Ale... No, tady ty jo. 8 slepejc. Nepotřebuju zrovna teď. Tak třeba se někdy časem budou hodit, tak teda to si můžeš nechat. Jo, takové nezabíjela, ale že... Že nepotřebuju teď, já jsou tady. No. Nejde taky nějak nasteroidovat zvířata, jako jde to dělat s těma rostlinama. Nevím. Kdybych dal nějaký krávě sníst ten bouný list, jestli by vyrostla třeba okamžitě. Ne, mi se to takhle jde. Bylo to docela zajímavý. Hlavně ty krávy, dokud neuplyne nějaká doba, tak oni se spolu ani nebudou množit. Ale už se množí, takže. Jsem ovce. Tak jo, takže jo, ty jedeš tam dozadu, tak já nevím, co mám dělat. Jsem 21 tady. minut, takže ještě bych asi něco, já nevím, co mám dělat. Jo, něco Jsem jsem chtěl našel udělat. jedna kráva, pojď se mnou. Už vím, co jsem chtěl udělat. Já to udělám. Kde to máme? Tady třeba, tohle tu si vezmu. Ale jakož tam nic není. Já zakopu tu díru, co tady vede dolů, jak jsme kopali takový to schodiště. Aha. Tak, a je to. Nice. Už tam aspoň nebudu furt padat. Pokaždé, když jsem šel kolem, tak jsem spadl. To Dej už mi, ne. co máš, krávo. Takže to tam Jo, tak všechno máme ze zvířata. tomu koňovi se vyregenerovaly ty životy. Tak on se třeba možná pomalečku hýluje sám, nevím. Tak mám tři, mám na další jednu knihovnu. Takže máme tady krávy, slepice. Ty vole, vlkám jsem vlítl a zabil na ty vole malou ovci. Dostřel ho. Kde je? Támhle. Už já zabiju ty ostatní. Tak mlaď ho rukou. To je dobrý Rukou. nápad. Nice, je dead. Ty vole, zabil nám dvě ovce, šmejd. Jak se mám dostat ven? Přes blok. Jeden blok si dej, od sebe přeskoč a vykopej ho. Dobrá dvě ovce. No i tak mám aspoň další tři masta, no ale. Tohle ne, já to tam musím odkopnout ten jeden blok, aby tam přeskakovali. Jo. Já jsem tady Papíry toho vlka mám. viděl, on se tady pohyboval v tom lese, jak jsem si říkal. No, půjdu mi nějaký kost, jak si ho ochočím. No, prd. Taky jsem si to říkal. No, prd, no, není tak, mám aspoň tak další tři masa. Tak. Druhá knihovna. Jo? Už je to na... Nemůžu dát nic. Už je to level 6. Já mám desítku, mě tam teďka skočila, že jsem skočil při hodí krumpáře, takže mimo to nějakých těch 10 let, že tam bude 12. No nic, no tak 24 minut, tak já nevím, tak chceš ještě někam vyrazit, nebo Asi nevím, jestli to uděláme jenom jako kratší díl třeba. minulý byl trošku delší, ten měl skoro 40, tak to bys mohl udělat třeba na 30, ne? Ještě tady něco farmím. Takže máme 6 kravího, 18 jehněčího, 10 prasečího a 8 kuřecího masa.
Dobrý. upečení, takže nějaký zásoby jídla taky máme, tady jsem zase nějaký víte, co jsem našel, semínka. Já to zase dělám. A tam ti ještě vyrostly brambory. Teoreticky již máme brambory a mrkve. No. Bychom si mohli pomáčku přinést ty prasata, co ty na to? No Ještě. mohle. Nakonec, že něčím, jestli bramborama nebo mrkví, nevíš? Mrkví. Máme mrkev? Druhle jsou. Tak já již tak vezmu a zkusím najít, jo tady je, tak já ji vezmu a zkusím najít dvě prasata. Jestli mnou ne... Jsou když tak tamhle. Kaj? Jakoby tam jak jdeš, tak jsou tam. Jo. Jdeš se mnou? No, já ještě tady musím dorovnat to a přijedu za tebou. Ok, jak já tam zatím skočím. Co je tamhle to? Jo, to je torčka. To se nepálí tak moc. Tady je ovce. Ovci nechci. Další ovce. Hele, tady je malá kráva. Já to tam zůstala jedna chudinka, který jsem A už mám ty zabil prasata. potom rodiče. Už mám prasata. Jo. Čuníci. Jsou tu tři. Taky všechny. Zkusím všechny tři. Všechny tři. Zrovna, jestli se mi to povede. Tak už mám jenom Tak dvě. jeden už si řekl, tak zatím nepůjdu, ten mě chce nabejtit. Ale chceš již tak Trošku. mrkev nějakou, že bys mohl přivet? No tak mi hoď jednu, když tak. Proč mi půjdeš se mnou? No jo, jdeš. Chtěl by to udělat branku. To převedeš přes ten vršek, proto právě jsem tam. Tam bylo toto, že normálně tam najdeš s nima horem a oni zalezou za tebou. Kurva, jak je to ještě daleko, to jsem vždycky nesnášel tady to vodění Já zvířat. se já taky. Nějaký, že prostě furt jdeš a. Najednou se zastaví. A vždycky tak hrozně editovalo. Ale vidíte, to vypadá, že jsou trošku inteligentní. Že ty jedničky a nuly v té hlavě mají, takže. Že pak jsem vždycky musel čekat, než se mu zase bude chtít. No. Tomu praseti. Ale já furt vedu ty dvě. Tady dál. Jsem ještě prostě dělat, tím uděláš nějakou ohradu, aby jsme se tam dostali nějaký ty bloky. Ještě já tam dojdu, že tam budeš asi dřív díky tomu koni. Jsem tady, no. Jaký stane to prostě děje? Jo, Tady. tamhle, dobře. Koníku, pojď dovnitř. Dobrý, tak jsem přivedl všech obě dvě, takže když taky se tam ten nepůjde, tak je to jedno. Jedno, druhý, obě dvě jsou vevnitř. Potřebuji nějak ven. Kudy ven? Zase přes blok. Já žádný bloky nemám, hodíš mi prostě něco? Ale dobrý, už mám. Ne! To jsem skopal, z těch jsem vylíz. A zatím bojím, aby neutekli. Nice. A teďka zkusím ještě to jedno, počkej. Prase, pojď sem. Já tak počkej, já to tady zase postavím. Jo, já můžu teďka, aby tady ty nevylezly. Když Tak. tam vlezeš, tak oni nevyskočí. A pojď. Ježíš, to je blbec. Vlez na ten blok. Yes, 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 je tam. Ruven. Nice. Máme tři prasata. Paráda. Uf. Musel se ještě vyspat, ne? Já jdu vrátit ty mrkve. Tak mrkví o to nechci přijít. Šup. Vínu šup, tak dobré. Tady se to No, vypeklo, vypeklo. kdyby zvoně přišel, tak se nic nestane, protože už jich No. máme hodně, takže to I bylo tak. asi. Spíme se? Jo. No, my to ukončíme, ne? 30 minut. Jo, můžeme. Tak. Koupím si jajka kaktusům, bych si stoupnul hezky. Dobře. Kam přejde vyrost, tak to ještě vezmu potom za kamerou, že točíme. Tak můžeme to ukončit. Jo.
Kromě jak mi to toho dnešek ukončíme, děkujeme vám stříní díl, hlavně se vám to líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi si ho šonce přečteme, dnešní díl byl taky relativně úspěšný, dotáhli jsme si prasata, proskoumali nether, našli pevnost, když já ten se teda chtěl umřel. umřít. No, v lávě, to jste viděli na jeho pohledu. No, tak jo, a my se zase budeme někdy. těšit u dalších dílů. Jo, zase někdy zatím. Čau, čau. Ahoj.